Dobrý večer. Můžeme. Tak, mé jméno je Jan Látal a já jsem dokumentarista, tvůrce veřejně prospěšných kampaní, režisér. A dneska jsem se zamýšlel nad tím, o čem bych to mohl mít. A uvědomil jsem si, že to budou 2 roky, co vlastně musíme tvořit v covidu. A já jsem si říkal, že vlastně se pokusím na to podívat, co ten covid přinesl jakoby ohledem mé tvorby. Tak tady to je fotografie 2 roky zpátky, kdy jsme se zavřeli u nás na statku na chalupě v takovém lockdownu. Několik rodin a měli jsme takovou příjemnou komunitu. Nicméně ten covid začínal a já jsem měl nějakou potřebu vlastně se vyjadřovat. A tady to je SMS od mého kamaráda, která mi přišla, který točil v nemocnicích a říkal mi, že ta komunikace směrem z vlády, od vlády je prostě mizerná a že by lidi měli vědět, co se děje a že bychom měli natočit nějaký video. Přišel tady nápad, že natočíme video z doktory a původně jsme chtěli teda objíždět nemocnice v nějakých skafandrech, aby jsme se nenakazili a pak nám došlo, že můžeme točit na dálku, což dneska už je úplně běžný, ale v té době to bylo vlastně trošku objevný, protože ten formát vlastně skypového rozhovoru ještě nebyl tak běžný, jako se používá dnes. A natočili jsme video, dělal jsem rozhovory s lékaři a ty lékaři měli v té době ohromný strach, protože nevěděli, co se na ně valí, měli zprávy z Itálie a tak dále. Natočili jsme velmi emotivní video, který vlastně prolítlo internetem, vidělo to asi milion lidí a vlastně sloužilo jako nějaký komunikační nástroj v té době, kdy vlastně lidi se dozvídali něco přímo od lékařů. To video nasdílel tehdy i pan premiér, což je paradox vzhledem k tomu, o čem tady budu mluvit na konci, kdy jsme vlastně s těma samýma lékařema dělali kampaň, která měla pomoci k jeho sesazení. Abyste si nemysleli, že všechno probíhalo tak úplně hladce, tak online komunikace spolu nese i určité nástrahy, jako třeba když se snažíte hnízt těsto v online callu s klienty, nebo se rozhodnete třeba změnit vizáž, takže to jsou nějaké věci, jak jsem se vypořádal taky s lockdownem. Na základě té zkušenosti online natáčení jsem se rozhodl, že se zúčastním soutěže 48 hodin a zkusím natočit film během 48 hodin, kdy vlastně se nikdo ze štábu s nikým neuvidí. Znamená, že to byla možná taková odnělá věc, kdy jsme opravdu natočili film, kdy jsme se nikdo s nikým neviděli. Bohužel jsme byli pak v té soutěži vyloučeni, protože jsme nepoužili nějakou rekvizitu, která tam musela být. Tady to je Honza Nedvěd a já. Měl jsem v té době ještě roztočený dokumentární film a s Honzou Nedvědem vlastně online točit nešlo, protože Honza Nedvěd maximum, co ovládá z technologií, tak je tlačítkový telefon, takže tam to byl problém a na druhou stranu je v té rizikové skupině 70+, takže vlastně nám řekl, že se s námi nechce během toho covidu stýkat, co jsme respektovali, nicméně jsme měli problém, protože televize na nás tlačila, že ten film musí být hotov a my jsme vlastně přemýšleli, jak ho udělat a ten film byl v ohrožení. Na ten popud vlastně nás napadlo, že ten film dotočíme skrze nějaký odrazy jeho muziky, skrze lidí, kteří nějak parodují jeho písničky a to, co se zdálo zprvu jako nouze, tak vlastně se ukázalo, že to vlastně dává nějaký smysl a ten film to, myslím, ve výsledku povýšilo, čeho jste všimli v Jihlavském festivalu, kde ten film měl nedávno premiéru. Jak vidíte, tak už ne online, ale přišli tam diváci v rouškách. Honza Nedvěd ten film vlastně do poslední chvíle neviděl. Viděl ho až potom společně se 100 000 diváky v České televizi. Jsme měli strach, jak to přijme, ale nakonec nám napsal, že se mu to líbilo. Tohle to je moje fotka z Austrálie, kde jsem byl před několika lety. A mám ji tady proto, protože jsem byl osloven Erasmem k tomu, abych natočil kampaň spot a vyfotil vizuály pro propagaci Erasmu. A já jsem se těšil, že konečně teda po všech těch lockdownech a natáčení na dálku pojedu do Austrálie natáčet, ale tam nedošlo mi, že vlastně, když tady je léto, tak tam je zima a tím pádem tam probíhá lockdown. To znamená, že místo toho, abych letěl tam, tak jsem seděl tady ve Střižně v Krymský a byl jsem přepojený se štávem na dálku. A vlastně jsem pracoval se štábem, který jsem nikdy neznal, jenom jsme se znali přes Skype a vlastně točili jsme celou kampaň přes půlku planety na dálku a vznikl z toho televizní spot plus nějaký vizuály a vlastně výslednicí toho
je, že to vlastně jde i takhle a vlastně jde to velmi dobře. A až mě vlastně zaskočilo, jak moc dobře to jde. Ačkoliv vlastně jako ta největší radost toho tvůrce je vždycky v kontaktu s tím placem a s tím, když může být na tom place. To znamená, že to vlastně jako přináší takový strach, jestli, když to jde tak dobře, jestli vlastně o tohleto jako tvůrci nepřijdeme jednou. Tady se vlastně vracím zpátky k těm lékařům, kdy jsme vlastně před volbami udělali kampaň, která se jmenovala Neschopnost zabíjí. A ty lékaři, když jsem s nimi mluvil tehdy po Skypeu, tak říkali vlastně, že je strašný problém, jak ten stát nebo vláda pod vedením Andreje Babiše zmatečně komunikuje a že díky tomu umírají zbyteční lidé. A protože lidi mají špatnou paměť, tak jsme se rozhodli jim tu paměť trošku osvěžit. Jsme natočili výpovědi lékařů a pozůstalých, kteří vlastně připomínali lidem to, jak jsme se tady cítili v lednu, jak všichni nadávali a kolik tady bylo zbytečných obětí. A natočili jsme spot, který jsme vypustili týden před volbami. A ten spot vidělo asi 1 600 000 lidí za těch 5 dní, což byly skvělý čísla. A my doufáme, že aspoň někteří z těch, co to viděli, tak že to mělo nějaký aspoň třeba vliv, že třeba nešli k volbám nebo se rozhodli volit nějakou jinou stranu. Takže to byla vlastně taky věc, která byla spojená s covidem. A můj poslední slide je něco, co vlastně je nějaký poklad, který jsem taky našel díky covidu, a to je čas vlastně na nějakou tvorbu, kdy můžete být doma a psát scénář. Že tady to je vlastně náš scénář, který píšeme samozřejmě Silářem o skautech, kterým zhasne ve vlaku betlémské světlo a doufám, že se dostane z papíru na plátno. To je vše. Díky.